Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, kde se budeme pokoušet, nebo já se budu pokoušet odpovídat na vaše otázky a odpovědi, které jste psali na můj web. Co dodat? Jdeme na to. Předem se omlouvám za to, že budu jednou světlej a jednou nebudu světlej, protože slunce si tady ze mě dělá prdel a jednou mě tady pere do ksichtu a jednou mě tady do ksichtu nepere, takže snažil jsem se, jenže jsem tady sám, rozumíte, a moje schopnosti jsou omezené, sluníčko neovlivním, pořádně slunce neposlouchá, nevím, to je jedno. Jdem si teda zodpovědět nějaký vaše dotazy, který jsem si připravil tady a uvidíme, k čemu se dopracujeme. Pokud byste měli nějaký připomínky k těmhletěm dotazům, k mým odpovědím, určitě to pište dolů do komentářů, no pokud se vám video líbilo, určitě tam pošlete like, samozřejmě, že jo? Takže Michal. Čau Aleši, minulý rok jsem schodil docela dost kilo a chci se zeptat, jak spálit zbývající tuk, který mě zůstal na břiše. Abych ti to přiblížil, tak na ruce, nohy, prsa a celkové ostatní části těla jsem nabral svalovou hmotu a pod kůží mám tuku minimum, ale na břiše, na pupku se podkožní tuk drží jako přibitej. Už dále hubnout nechci, protože se mi začaly dost nechutně zvýrazňovat žebra a bojím se, že budu akorát pálit svaly, které jsem nabral. Stravu dodržuju a podporuju suplementy. Břicho cvičím každý den, minimálně 20 minut, střídám těžší cviky se závažím na hrazdě a tak i cviky na velký počet opakování. Díky za odpověď, nepřestávaj točit nebo ztratí motivaci. Jsem moc rád, že jsi motivovaný, jsem moc rád, že tě baví, jsem moc rád, že makáš a jsem moc rád, že se snažíš a jsem moc rád, že to má nějaký výsledky. Každopádně asi tě trošičku zklamu tím, co ti tady teďka řeknu. Proč myslíš, že každý druhý na světě není svalnatý, vyrýsovaný a vypadá opravdu vyrýsovaný dobře? Víš proč? Protože pravděpodobně každý nemá na to, aby cvičil roky, aby roky dával stravy, aby roky dával regeneraci, aby roky dával podstatně silovýmu tréninku, aby nabral nejprve svalovou hmotu, protože svalová hmota je těžko nabalitelná na nás, pokud jsme naturálové, a prostě potrvá to roky, nikoli zhubnu za pár měsíců a pak se budu divit. Pokud chceš vypadat dobře vyrýsovaný i na břiše, i na rukách, i na nohách a na všech těch partiích, musíš zajít do extrému a prostě musíš pokračovat dál v dietě. Jenže bude to vypadat blbě, pokud začínáš, protože nemáš dostatek svalové hmoty, budeš vypadat jako kostra, i když zhubneš prostě moc. Přesně jak říkáš, vyleze ti žebra, ale stále zbytky tuku na břiše jsou. To znamená, ty musíš se na to teďka vykašlat, musíš začít cvičit pořádně a prostě 2, 3, 4 roky nabírat svalovou hmotu, abys ty ruce, ramena zvětšil a vypadal dobře. Potom opět budeš muset zajít do extrému, mnohem dál, než jsi zašel teď na poprvé, a prostě bej tak dlouho v dietě, aby si stáhnul i to břicho. Jenže když už budeš mít víc svalové hmoty, nebudeš mít ten pocit, že vypadáš jako kostra a prostě bude to vypadat dobře. Je to takový, já nevím teďka přesně, jak se jmenuje ten termín, prostě jakoby hubenej tlustej, jo? Seš hubenej, ale seš stále tlustej, protože prostě vypadá to špatně, když cvičíš chvilku a nemáš dostatek svalové hmoty. Bohužel je to taková špatná věc, kterou člověk v první dietě zjistí, když to dokáže vyrýsovat. Prostě zjistí, že já vlastně jsem ještě tlustej, ale už nechci dál hubnout, protože bych vypadal jako, že nikdy necvičím. Bohužel ano, o tom to je, proto prostě musíš dávat několik let přednost nabírání svalové hmoty a až potom ta forma, pokud zajdeš do extrému, bude vypadat dobře. Omlouvám se a držím ti palce, doufám, že to jednou zvládneš, každopádně to nevzdávej, já nikam nepůjdu, já tady ty roky další budu, takže se uvidíme za pár let a doufám, že tenhle problém zmizí. Břicho mimochodem je poslední partie, jasně sviť, zasraný slunce, který prostě půjde nakonec, to je normální, nejseš výjimečný, já taky mám vyrýsovaný bicepsy i v objemu, když to řeknu, ale břicho i na závody prostě tam trochu tuku mám, protože už ani já sám neumím geneticky zajít tak hluboko na pokraj svých sil, prostě jsem měkkej, nezvládnu zajít tak daleko, abych vyrýsoval poslední gramy někde okolo břicha, zadku a spodku zad. Patrik, zdar chlape, o stravu a cvičení se zajímám už asi 6. rokem, takže nějaké ty poznatky řekněme mám. Nastal u mě ale teďka problém, dělám fyzicky náročnou práci a i když mám volnější nebo dokonce volný den, mám pocit, jako bych odnosil tunu betonu. Bolí mě celé tělo, jak při chřipce, nemám vůbec žádnou energii a ani náladu. Takhle se to se mnou táhne už několik měsíců, ne-li rok. Zkoušel jsem hodně sacharidovat, ještě větší únava, hodně redukovat, hodně tukovat, beze změny. Nevím, jak jinak získat nějakou
vypnout tu energii. Máš nějakou představu, co by to mohlo způsobovat? Necvičím pravidelně už skoro 2 roky, kvůli tomu spím více jak 8 hodin denně, rozhodně jim dost i kvalitně. Mohlo by to být třeba psychicky všechno nebo něco takového? Nemám právě teď nejlepší období, co se stresu a psychiky týče. Díky za jakýkoliv nápad, ať to roste. Patriku, tvoji situaci ti určitě nezávidím a nebude na ní jednoduchá odpověď. Každopádně zkusíme si zopakovat všechny ty základní věci, které by si měl mít a doufám, že z toho pochopíš, který pravděpodobně nemáš a který by ti to měli nebo asi pravděpodobně ti to zhoršujou. Se svýma klientama, když prostě mě někdo napíše o jídelníček a tréninkový plán, ať je v jakýkoliv špatný situaci, snažím se mu změnit trošičku ten život, snažím se mu trošičku změnit to chápání a nastavit to tak, aby to fungovalo. Proto se občas některýma lidma hádám, říkám jim, bohužel tohle je špatně, musíš to změnit, i když se ti to nelíbí, musíš se trochu snažit. Oni mi vždycky píšou, ale to má být na míru pro mě, ale říkám na míru, ale tak, aby to fungovalo. To znamená, že ty to děláš doteď asi špatně, proto se s mě ozval, proto to musíme změnit tak, aby to bylo dobře. Takže napsal si, že spíš 8 hodin. Za to tě chválím. Napsal si, že jíš dobře, nemluvil si o bílkovinách, nemluvil si o kaloriích, protože slovo dost nemusí být úplně dostatečný. Regeneraci pomůže správný trénink. Bohužel si napsal, že cvičíš nebo že máš náročnou práci, omlouvám se. To znamená, že pravděpodobně díky náročné práci tvoje regenerace, možná díky i tak špatnému jídlu, když si napsal, že je dobrý, nemusí být dobrý, tak neřekl si mi úplně všechno do detailu, že jo? Tak prostě může tvoje regenerace trpět. Stres, obtížný období, jak si psal, určitě tvoje regenerace bude trpět, protože budeš mít zvýšený kortizol, adrenalin, málo testosteronu a když to třeba takhle klapne dokupy, bohužel můžeš mít tyhle problémy, o kterých píšeš. Takže já bych ti doporučil opravdu důraz na to jídlo, musíš jíst 5 až 6 krát denně, kvalitní bílkoviny, kvalitní sacharidy, kvalitní tuky, spát 8 hodin, zajdi 1 až 2 krát týdně na masáž, protože to tě uklidní, uvolní ti tělo, pomůže regenerovat. Pořiď si dobrou přítelkyni, protože například sex s přítelkyní zvýší testosteron a to ti zlepší náladu, sníží stres a budeš mít lepší prostě regeneraci. Pořiď si vstupenku do nějaký sauny, protože sauna opět máš chvilku pro sebe, uvolníš toxiny z těla, budeš malinko lépe regenerovat. Budeš si muset zlepšit trénink. Pokud například plácnu 5krát týdně bys chtěl cvičit, pravděpodobně s tvojí práci asi je to moc. Možná bude moc i 4krát, možná bude moc i klidně 3krát. Třeba budeš muset cvičit pouze 2krát. Nějaký speciální trénink, který tě nezničí psychicky a dovolí ti makat dál, dovolí ti zlepšovat se a dovolí tvýmu tělu díky náročné práci regenerovat lépe, protože občas prostě ta práce je svině, vím, že si nevybereš, ale budeš muset díky tomu udělat nějaký změny v jídelníčku, změny v přístupu k životu, změnit prostě nějaký takovýhle drastické věci, aby to fungovalo. Jak říkám, je na to těžká odpověď. Neporadím ti jen tak, ale zkoušel bych se zaměřit na tyhle věci, i když to nebude nejlehčí. Znovu se omlouvám za to, jak tady pořád se mění barvičky, protože to slunce je opravdu svině. Dominik. Čau Aleši, chtěl bych ti poděkovat už teď za tvá videa, jsou velkou pomocí pro mě a zároveň bych se chtěl zeptat, jaký máš názor na zařazení pokrmu mozzarella s rajčaty do jídelníčku. Popřípadě, pokud ano, tak kdy a nebo čím takové jídlo například nahradit. Děkuju ti. Nevidím důvod, proč takovýhle jídlo nemůžeš zařadit do jídelníčku. Každopádně musíš počítat s tím, jaký má bílkoviny, jaký má sacharidy, jaký má tuky. Bílkoviny jsou podle mě v něm kvalitní, jsou malinko pomalej vstřebatelné, myslím, že možná má i trochu kaseinu. Tuky v sýrech já obecně považuji za celkem dobrý, i když ne nejlepší, ale prostě se to dá, sacharidy tam moc nebude. Tudíž je to takový klasický low carb jídlo, pokud přidáš rajčátka, trošičku sacharidu, vláknina, takže vlastně v pohodě. Low carb jídla se obecně hodí například k snídani, nebo například na poslední jídlo dne. Tam nepotřebuješ moc kalorií na večer před spánkem, kasein a ten postupně uvolňující se protein ti bude zásobovat tělo přes spánek. Takže můžeš to dát večer. Já to například i ve svých jídelníčkách, který píšu klientům, často dávám. Mám takový pocit, myslím si, že jo. A nebo, jak říkám, některý lidi mají takový drastický výkyvy nálad po snídaních. Někdo potřebuje sacharidy, někdo nepotřebuje sacharidy a tam se taky například jídlo jako mozzarella a nějaká zeleninka může dát, protože jak říkám, je to klasický low carb jídlo, prostě jídlo proteiny, bílkoviny, bez sacharidů. Proč ne? Konec konců můžeš to dát i přes týden,
přes den, sorry, omlouvám se, přes den, akorát, že budeš muset dát asi tak 2 mozzarelly, možná trochu víc tuku, ještě malinko voleje do toho, do zeleniny, protože jedna mozzarella, trochu rajčátek, není moc kalorií, to znamená, že pravděpodobně by to byla hladovka a moc by to nesedělo na nějaký normální jídlo. OK, slunce nahoru, jo, asi to byla dobrá otázka, sluníčko reaguje výborný. Miloš, ahoj Aleši, aby si nemusel překládat, a i keď je to zajímavé počúvať, budem se snažit písať po česky. Přidávám asi 5 gramů kreatinu do vody, kterou piju počas tréninku plus nějaký ten glutamin, nebo je lepší dávat kreatin po tréninku. Stačí mi 5 gramů v netréninkový, stejně jako v tréninkový, stejně jako v netréninkový den. Děkuju, ať to roste. Miloš. Znova. 5 gramů kreatinu do vody počas tréninku, nějaký ten glutamin, nebo je lepší dávat kreatin po tréninku. Pokud si koupíš Rise and Shine, který najdeš na fitnessdk.cz, mám tam 3 gramy kreatinu v jedné dávce před tréninkem a potom svým klientům, sám sobě taky píšu ještě 3 až 4 gramy po cvičení. Podle mě je nejideálnější to rozdělit na, řekněme, plus minus 5 gramů za celý den. Jestli dáš polovinu před tréninkem, polovinu po cvičení, nebo všechno před cvičením, nebo všechno po cvičení, anebo všechno v průběhu cvičení, podle mě není úplně tak zásadní rozdíl. Říká se, že bys něco s tím proteinem, s tím kreatinem měl sníst, něco jako protein, něco jako sacharidy, něco, co by byl takový transformer, který ti to pomůže líp vsáknout do těla. Proto se říká, že spíš by to mělo být třeba se sacharidama, takže například lepší, líp využitelný po tréninku. Jenže já mám zkušenosti takový, že je to malinko jedno, a jestli někde půl gramu kreatinu ztratíš, asi nebude mít takový nějaký zajímavý účinek na tělo. Takže pokud budeš brát denně, každý den, jak si sám říkal, tréninkový, netréninkový, tak každý den doporučuji jednu dávku aspoň kreatinu brát, plus minus 5, až řekněme 8 gramů, takže třeba 3 plus 3, 4 plus 4 nebo 1x5, je to na tobě. Ať to roste fucking kreatin gains, yeah. Mám rád kreatin mimochodem. Fester, čau Aleš. Co si myslíš o kruhovém tréninku, ale se zaměřením na daný partie, jako je biceps, triceps, anebo záda a prsa. Například zhyby, potom bench, potom přítahy v předklonu, potom dipy a tak dál. Díky, nechce ti daří a nech to roste. Tak záleží, jako, co je tvůj cíl, že jo? Co si o tom můžu myslet? Já si o tom myslím, že je to vlastně úplně jedno, jak cvičíš, pokud se zlepšuješ, pokud si mákneš, pokud propumpuješ svaly, pokud je to pro tebe náročný, bude to mít pravděpodobně výsledky. Takže pokud je to pro tebe tohle všechno, co jsem říkal, klidně to zařazuj. Já občas kruhové tréninky zařadím, občas kruhové tréninky spíš tréninky nezařazuju, protože se soustředím na klasické cvičení. Občas v rámci finish hymu třeba bych i tyhle kruhové tréninky zařadil, pokud neděláš nějakou konkrétní variantu. Ano, vidíte, mám pravdu, sluníčko to potvrdilo, že nevím, co jsem říkal, dobrý. Kruhový trénink, shrnuto, není špatná věc. Pokud prostě dokážeš přidávat váhy, dokážeš si máchnout, chceš trošičku zvětšit kardiovaskulární pomoc, to znamená rozbušit srdce, tak klidně tyhle cviky, to znamená pravděpodobně lehčí váha, pravděpodobně kratší pauzy, rychle po sobě, hodně opakování, tak to bude spíše působit jakoby takový kardio, jakoby takový high intensity interval training kardio. Takže spálíš tím kalorie, určitě zlepšíš metabolismus, určitě prokrvíš svaly, může se to hodit v tomhle smyslu. Pravděpodobně jediný, na co se to 100% hodit nebude, je nějaký silový gainy, protože když budeš mít takhle rychlý pauzy, nedokážeš správně zaútočit těžkýma váhama na rychlý svalový vlákna u daných partií a nedokážeš podstatně z větší části doplnit ATP, adenosín trifosfát, což je veškerá energie, aby si dokázal stimulovat tělo s maximálními váhama pro silový růst. Takže řekněme na silový růst, jestli jsem říkal, tak teďka svalový růst nebude ideální, každopádně spíš bych to počítal jako takový kardia, tyhle ty kruhové tréninky, anebo takový finish hymy, doklepnutí, dopumpování svalových partií, dopřetrhat poslední svalový vlákna, který ještě zůstaly po kupě po nějakým náročným tréninku, takže tak snad to takhle stačí. Pokud máte někdo nějaký speciální kruhový tréninky, klidně to napište dolů do komentářů, rád si to přečtu, třeba se někdo inspiruje, třeba začne cvičit kruhové tréninky jako hlavní část jeho cvičení, proč ne? Jak říkám, pokud si máknete, pokud vás to baví, pokud to bude výsledky, proč ne, můžeme si dělat každý, co chceme. Pokud se vám video líbilo, pošli tam like, ať se mám snažit ještě víc, pokud máte nějaké připomínky ke všem těm věcem, určitě to napište do komentářů, no a pokud byste chtěli, tak se samozřejmě můžete jako podívat na mý partnery fitnessdk.cz, fubo.cz, odkazy v popisovém poli, dole najdete tam všechny moje výrobky, suplementy, hadry, výbava do posilovny, Rise and Shine a tak dál, by to pořádně rostlo brzo, další věci, makáme na tom, ale bohužel to trvá. No a pokud
byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, společně kontrolovat výsledky, nastavit vám něco takového, aby to mělo smysl, aby to fungovalo v rámci možností, vozete se mě na tyhle hranatý ikonce, na můj e-mail a vymyslíme něco přímo pro vás, budu se sakra těšit. Kulatá ikonka, odběr, takhle úžasný video si přece nemůžete nechat ujít po pravé straně. Další 2 videa, kdybyste se ještě nudili a to moje mletí vám nestačilo, no a dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman a mějte se hezky, uvidíme se a budu se těšit u dalšího videa.